Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa. Stala se mi tady taková malá věc. Já si tady poluju našemu junglerovi. Jdu si pěkně na linku. Nedočas se na mě dívat, říkám, co je, tyjo. Já jsem si nezapnul natáčení, ani jsem nemluvil nic, prostě si tady poluju, vím, že mám natáčet, nenatáčím si, v pohodě. Už jsem tady. Asi to značí takový to, že budu asi dneska lehce mimo, no a tak víte, jak co se dá dělat, jo. To jsem celý já, že jo, taková klasika, ne. Taková klasika, že? Jo, jsem si dal možná moc nahlas lolko. Tak zatím lehce přijde. Teď prosím tě, nekivicuj ty. To si ještě tady stumím, to bylo moc. Tak. Teď by to mělo být v pohodě. Člověk pár dní nenatáčí a už zase úplně ze cviku a ze všeho úplně ve v pytli. To je katastrofa. Já, mně se ani nepovede mu dát jeden kryt, jo, co to je se mnou? Jinak stěžovali jste si do komentářů, že hraju málo na botu, tak jsem si teda řekl, že si zase po pár dnech zahraju Caitlyn na video, teda po dvou měsících. Teď my jsme s Verčou měli tady takový veselý, lehce pící den asi před třema dníma. Tak jsme si dali potom dlouho v noci jednu jedinou rolka, dal jsem si pentu za Caitlyn, tak jsem si dneska řekl, že když na ten bot teda půjdu, tak si vezmu tu Caitlyn, sice jako ji nehrávám, ale tak když jsem ve velice opilém stavu dal si pentu, tak to snad nebude úplně nějaká velká katastrofa. Takže doufám, že to nějak tady zvládneme. No a good job. Jinak hrajem opět s divákama. Což jste mi taky psali, že bych to měl lehce omezit, protože jsem to tehdy říkal v tom videu asi před třema měsícema, nebo kdy to bylo, nebo před dvouma. A od té doby bylo jenom jedno video bez diváků, takže jako jsem asi lehce někoho možná zklamal, tak se vždycky nepoštěstí. Bohužel. To už pěkná lanterna trší. Taková, o, krásný lázit. Já mu do toho vždycky ještě vlezu, ne? Asi jak navedenej. Já nevím, bych mu to možná úplně pushovat nemusel. Oh, nice. S Verčou na bot. Já se musím soustředit na lázdy, nebudu tady říkat, že Verča Bůh, to už tady každý ví, že jo? Tak. Hlavně jsem nečervený. Tak. Že by na topu nějaký Lee Sin šel na pekáč? A co se tam čeká? Tady je pořád šivku v tom. Šivku v křaku. A čekalo se tam na to nějak. Já jsem si tady kvůli tomu nalázit tomu teďka dva miniony, tyjo. Kvůli tomu, že sleduju, co se děje na topu. No, to jako já. Tohle jako. Jsem sledoval jenom z mapy teda. A bylo to teda velice jako nepochopitelné a velice zajímavé, no. Tak, stane se. Tak, co má náš S? Manu? Já, to bylo o kousek. A jaký jsem to zahrál na kopička, no ale tak jako. To je zase věc trošku jiná. Jaj, ne. Jaj. Ne. Kde bude? Kam chce jít? Chce sem jít nebo nechce? Nejde, super. Fuj, to bylo těsný, tak něco, ale. Dobrá práce. Super. Mám redko, máme u sebe 2500. Why not? Jako, proč to nebrat, že jo? Sice jsem se teda jako toho TFK, ten teda nevím, jako ten si to potom asi rozmyslel, no. Ale dobré. Já jsem z toho velice spokojen.
Co ten je rychlý, on jede Full HD. Já, tak... Tak nic. No je strašně štve, já jsem stejně dost, prostě dostanu redko, mám z toho radost, než přijdu na linku, tak už to skoro nemám, jako mám v půlce, to je na palici. Ach jo. Taky nemohli nechat víc hápek, bych se ještě pěkně dofarmil. A stejně bych ho nevyužil, takže vlastně aký úplně k ničemu. Ne. Já teď budu mít damage jak něco, ale... Ale chce to vypadá, že oni to vědějí, no. Kdo by to byl čekal? Ale co tam je? Tam je to víčko nebo? Jo. Tak pojď. Škoda, že tam nemám vizi, no. Bych mu tam loupnul takovou ultimátku. Ale. Dáš to sám nebo? Jo, ty jsi to ani nezačal. A redko se vypařilo a nic z toho nemám. Ale tam já nechci, tam stejně nic neudělám teďka. No tohle je trošku odvážný, není? Když ta šivka jako měla málo, oni tady asi jako... Teďka nic moc udělat nemůžou, jo, ale... Já se bojím, že ten S to... Tak, máme to naštěstí. Tak pojtězi. Ole, ole. Jaj, vaš škoda. Neber mi tu farmu, kruci. A už takhle tady nelází, tu jsem jak nějaká opička, jak kdybych teďka přišla poprvé hrát lolokotyho s tou farmou. A ještě vy to tady budete krást, zlodějové. Merča mi ho taky chtěla ujebat, ne? Viděli jste to? To je... Já jsem si ho, no to je jedno. To jako mělo být zase? Jsem se lekl, že tam někoho mají. Neměli. Ajajaj. Ty vole. Tak to nešlo. To bylo jaksi na můj vkus lehce moc a já jsem ještě k tomu myslím podělal Ečko, já jsem mu dal někam podle neblbě, no to je jedno. Ale bychom stejně neutekli ani kdybychom měli lítat. Jsou to všechno primégy? Sol, jo. Všichni z jednoho klubu, tak už to chápu. Jak nečekaný. Kolik z toho má ten S vůbec? On má teďka 2 kily, jo? No ta. On si to nezaslouží. Když jako já jsem k tomu předtím přišel jak slepej housy, tak on k tomu teďka přišel taky vlastně úplně de facto stejně, takže... No je to asi jedno. Nech mi tu farmu. Pojď, jo. Dobrá. Kily zdarma, ty já vždycky uvítám. Ty mám rád, nic proti jim neřeknu. A ty attack speed bodky jsem si možná měl koupit místo těch krytů nebo něčeho, protože to mi přijde úplně strašně chcípý po tomto ADCčko vždycky. Za to mám třeba Ečko nebo dvojitě Ečko. Asi Ečko, já si to nepamatuju. Zas tolik ti nehrávám, abych věděl, co se maxuje, ono se to možná maxuje situačně, ne? Ne?
No tak dej sem tu pinku. Chyba zase ne. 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 To bylo jasný. Jsme si už začali asi moc dovolovat. Musíme se trošku sklidnit, lehce. Já jiboty mám. A jsem spokojený, hlavně s tou infinitou. Tak, teďka hurikoš a můžou se tam chodit klidně ve čtyřech. Aspoň bude nějaká šance, že dáme konečně. Já si zase prostě připadám jako úplně nějaký cipák, jak kdybych nevěděl, co mám říkat, vůbec úplně, Přijom to byla taková krátká pauza, tyjo. Kdo má u něch tolik killů? Lee Sin, tyjo, ten S3, ach jo. To nesmí začíná pěkně štvát, jako, to ten bude pěkně nepříjemný potom. To už vlastně bude asi teďka, až ho půjdu. Jestli ho půjdu teda. Ne. Jo, že já si to musím hitovat ještě. No mi lází to bez toho. Aspoň ty moje paskičky můžete nechávat, ne? Kluci. Písek, tady bude zase ta šivka, ne, že jo? Tady zase bude ta šiva na někde, No. Tak, super. Dobrá práce. Teď jenom by nám semka nepřišla ta šivka. Když já si myslím, že bychom jí dali, ne? Teda šivka, víčko. Pardon. Já si to pletu. To je z toho natáčení po několika dnech, já to říkám pořád, jsem vstoupil mimo. Ne! Kruci, písek ale. Vždycky takových stunů. Jojo, no nevadí. Insta stuninson, co se dá dělat? Ach jo. Radši uteč hlavně. I ten Lee Sin 5-1, že by, co? Zapte to víčko. Dobré. Ty pomenty máš. Jojojoj, já jsem si říkal, kde se tam vzal ten eko, tak jsem nechtěl být za blbečka, jestli mu něco nedělá, nebo jestli, tak jsem si tak díval, říkám si, ty vole, cože? Jak byl mrtvej, ne? Mrtvej? Možná? Guardian jako first item taky. No jo, co se dá dělat, nic asi pro to redko, jsem se sami zajít hned, nebo ne. Blbost. Já si vezmu potom. Já se lehce bojím, že budou chtět jít. Tak nám stejně pojde další vejva, tak já ještě musím tuhle pušnout. No, tak to nic. Kdybych zareagoval rychlejc. Nejně bejtuž! Jseš navedený s tím TFkem, kruci řízek, práce prdel, tohleto. Ach jo. Jak jsem teďka napsal, ať mi to redko necháš, byš si... Come on, hoši, no tak, děkuju. To je ještě mnohem důležitější a abych dostal redku, a to je taky mnohem důležitější. Je to marný, já to říkám pořád. S prominutím. Já se vezmu tu redku, a než bych tam došel, stejně ultu nemám.
tak bych tam nic neudělal. Běžím. Ulta až za 7 teda. Můžeme jít nebo? To se furt někde pinguje, co se děje, kdo tam je? Aha, tenhle. Pojď se mne. Hoši, help me. Já jsem myslel, že to, já jsem úplně slepý, já jsem předky neviděl. Vůbec toho lísina, já nevím proč, co se tě omlouvám za to. Já jsem si koukal tam nahoru a vůbec mi to nedošlo. Jajajaj. Potřebuji se k tomu dostat. No zabijete, ne? On měl ještě heal, ok, já taky red. Super. Draka, pojďte. Mně připadá, že nějaký mechaniky za Caitlynu tady jako lehce pokulhávají, ale tak budeme všichni dělat, že jsme to jinak neviděli, že se nic neděje, že to nehrá jako opice a bude to fajn. Tak, super. Tak, máme na celý hurikán a koupíme si. Nebo nebyl, ne, hurikán bude lepší než Fire Rapid Cannon, ne? Koupíme si hurikuše a začneme stavět asi rapidáše. Nebo blada? A já si myslím, že bude hodit ten dlouhý range, takže to bude asi lepší. A stejně když to naproti TF-ku a chytne mě. Viděl jsi ten flash? Nic, dobrý, jako se takových věcí stává jako jak je hodně, takže nic to. Mně přijde, že si dneska všímám všech chyb. Svých samozřejmě hlavně, ale jakože by. Kdybych se soustředil na hru, to zase úplně ne. Jenom bych furt jenom kibicoval. Ale jo, ten Lee Sin nám semka půjde, no to bude pecka. Lee Sin, ten nám tady totiž moc chyběl. No nic. Jo, už je zde. Ne, on to jde obejít. Já jsem si myslel, že to, co on jde, full AD, jo. Jaj, ne. Nice. Verčáta to tam rozkotlí, jako kdyby se nechumelilo. Super. Jsem myslel, že mám jim teda osobně. To jako nebudu lhát. Je, víčko zase. Moje miniony, wait. A já si, mně připadá, že tady moc dovolujeme už jako, ne, ne. Ale se vezmu blůčku radši. No a se jdem back. Jistotka taková. Ne. Víčko, ne!
OK. To bylo takový trošku moc drzý, ale muselo to vejít. No to mi vůbec vypadá. To TF, co mi dělalo peklo na vlky, tak má 2-6, jo? To je ta karma. Jo. On se to všechno vrátí člověku. Klikám, klikám R-ko, abych to vrče usnadnil vždycky. Takže mě viděli, OK. Jaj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 
nezabil, ale kdybych ho trefil, jako aspoň ještě možná poukovat, když už nic. Jo, tohle bylo těsný, fuj. Ne. Že já se vždycky tak snažím pomoct, až za to vždycky zaplatím. Nic. Koupím si místo listu BF-ko, co mi bude hodit víc, podle mě. Co se to tam děje? Ne. Nebudu kejchat, nebudu, na videu nebudu. Fuj. Já. Už to budu nachlazenej, ne, tyjo? Venku skoro 30 stupňů a budu mít nějakou rýmičku, tyjo. Bacha. Haloa? A to víčko mi jaký teda pěkně začíná štvát. Je tam de facto začíná štvát docela dost jako lidí. Teďka mu dobrý save zlato. Já jdu. Pojď s tou ultimátkou, pojď, to bude kill, to bude, bude z toho velký hovno. Nevadí, stane se. Marka na jazykovou ultimátku. Já na tom botu ale nechci zůstat sám, jo, super. Takže Víčko jede do tanka už. No jo, a co teď? Ten S taky jako něco udělá, to jako ne, že ne? Ne, on nás někde jde zlato. Jo, Víčko. Víčko incoming. Tudy má nejdu zlatý. Jo, oni jsou tady. Ne, já už, ježiš, my tady nemáme tu věž. Já jsem na to zapomněl. Hlavně ať po mně to víčko nejde. Tak super. Já jsem se neskynul healnout, to byla moje chyba. Já jsem pořád čekal. Nic. Pořád jsem čekal, až jsem se nedočkal. Pořád jsem chtěl velký damage a tak mi chybí nakonec teda ten lifesteal, no, na který jsem pořád teda říkal, že ho nepotřebuju, no, ale tak. Tak už ho potřebuju víc, než si teda můžu připustit. Ultu, chlapci. 10 sekund. Zatím já bych radši už šel pryč.
Já už teda běžím. S už běsní, no to je teda krása. Já jsem tak špatný, já se prostě tak moc... Ne. No to je jedno. Já jsem teďka šel moc po kilu, no. A se mi to začíná prohrávat, silně prohrávat. Začíná mě to lehce, jako lehce vytáčet. A ono možná místo toho blada jsem si asi měl postavit Mercury, ale jako... Nevím, no. Je ten jejich stunlock je docela jako silnej, no. Ale jak už je to jenom, tak už si to ovládá asi, i když... No. Máš pro Mikael zletí? Jo. Tak já nevím. Asi posledně to blada. Já to risknu. Utéč, tě zabije. Myslíte si, že tady jako hodí kvéčko? Možná jo, co? Nehodí, to mi neříkejte. No tak nic, no. Nevím, proč jsem použil to kvéčko, když bylo úplně... Pek ničemu, ale OK. Ještě 300. 300, pak si myslím, že bych v tom teamfightu mohl i možná chvilinku vydržet, když to neudělám žádnou velkou hovadinu. Když to zase podělám, když se nechám odchytit nebo něco, co tam dělá ten Lee Sin. Moment, když to TF-ko má 2-7. 3-7. Jo, vy jste na tom podobně. Já nevím, jako ty si jdou pro ten bot, no. Já bych si strašně rád došel. Strašně rád bych si došel pro toho blada, ale nemůžu, protože musím defovat ten mít ještě. Ne, tohle už je moc. Já miznu, vyfarmuju si bot, dám si blada konečně. A pak něco jinakšího. Ne. No, nechci být zlej, ale to bylo teda hodně těsný. To bylo teda jako... Po. Chlapci, já už běžím. Chlapci a zlatíčko, hned tam budu. Lee Sin 976. Moment, teď my tam nejsme vůbec. Ach jo, to bylo se po kousek. Jsem myslel, že se mi to povede ho obejít a mi stejně uteče. Jo, dáme ten inhib nebo nás zastaví? To dáme, já tomu věřím. Jdeme. To je čím dál lepší, hoši. Ach jo. Ne.
To bylo asi nejlepší ečko, jaký jsem za Caitlyn v životě dal, to bylo velice povedený. What? Jako nevím úplně teda, proč to surnuli, já si teda lehce myslím, že to mohli úplně v klidu vyhrát. Jako ne v klidu, ale tak víte, jak bylo to ještě takový, že si myslím, že šanci měli teda dost velkou. No co? Je mi to jedno, že jo? Tak, každopádně díky už jsme nahráli. Děkuju vám, že jste se na to dívali, doufám, že se vám video líbilo, na co se koukáš. Jo. To je docela lehce funny, že se prodá stejně damage jako všichni ostatní. Tak jo, no, nic. Stane se to jako o tom žádná, no. Nebudu to okecávat. Mějte se, uvidíme se zase příště, doufám, že už to nebude teďka tak dlouho, protože se ještě něco zařizuje. Každopádně mějte se a snad maximálně do 3 dnů se vám zase ozvu. Čus, čus.